Pane Myšičko, tak tohle už je tedy opravdu nebezpečná voda. Povodeň, ne? Milá, ano, tak nejdřív si povodeň definujme, ano? Uh -huh. Je to jev přechodného zvýšení hladiny vodních toků či jiných povrchových vod. Voda zaplavuje území mimo své koryto a může způsobit změny v krajině, škody na majetku či dokonce ztráty na životech. Hmm. Ale ona není povodeň jako povodeň, že ano? Některé jsou asi předvídatelné v zimě nebo z jara, jenže když v létě přijdou intenzivní bouřky, tak ty těžko předpovědět. No správně, v zásadě správně. V Čechách známe povodně následkem tání sněhu, dešťových srážek nebo v poslední době méně obvyklé ledové povodně. Ledový pokryv vodních toků se láme, když se táním sněhu po oteplení prutce zvýší průtok a korytem pak plují kusy ledu. Nazýváme to chod ledu neboli dřenice. Zúžení koryta se pak může led hromadit a vytvořit ledovou bariéru. No a pak se ta voda vyleje a. Ještě, že máme varovný systém Českého hydrometeorologického ústavu se třemi stupněmi povodňové aktivity. Bdělost, pohotovost a nejvyšší je ohrožení. A podle toho probíhají zabezpečovací a záchranné práce, aby se minimalizovaly škody a oběti. Jako když přijde stoletá voda. No ale vlastně proč se jí tak říká? Jako i já si stoletou vodu pamatuju několikrát a to mi tedy opravdu ještě nebylo. No to ani mě ne, ale stoletá voda neznamená, že přijde přesně jednou za 100 let. Podle srovnání dat z historie tím hydrologové pouze vyjadřují, že velikost průtoku či výška hladiny při takové povodni se statisticky vyskytne přibližně jednou za 100 let. Nebo za tisíc, to je pak voda tisíciletá. A samozřejmě to neznamená, že když jedno léto byla stoletá voda, tak nemůže přijít i příští rok. Jistě si vybavujete katastrofickou povodeň na Moravě s 50 oběťmi v roce 1997. To tedy ano. A nebo taky srpen 2002, kdy měla Vltava v Praze chuchli průtok 5200 metrů krychlových za vteřinu. Jenže zrovna tohle nemůžete brát jako důkaz, protože tyto dvě povodně byly na jiných tocích. A co vlastně vznik a velikost povodní ovlivňuje? Zaprvé meteorologické faktory, tedy množství a intenzita srážek, míra a rychlost tání sněhu či ledu. A co byste myslela dále? Tak asi vlastnosti toho povodí, ne? Mm -hmm. Jeho tvar asi bude přímo ovlivňovat průběh povodňové vlny jestli vodní tok meandruje nebo je napřímený a také jaké umělé či přirozené překážky má stoupající voda v cestě sklon a relief krajiny i čím je pokrytá dolouky se část vody vsákne ale do silnice asi těžko že jo výborně a klíčová je právě půda která je prostředím, kde se srážková voda přerozděluje. Část odteče po povrchu, část se vsákne a část odtéká pod povrchem. Máme různé typy půdy právě dle jejich propustnosti a ta ovlivňuje odezvu hladiny na srážky. Velmi propustná písčitá půda vodu snadno vsákne a propouští ji do hloubky. Naopak málo propustná, například utužená jílovitá půda, má menší póry a voda se do ní vsakuje pomaleji. U málo propustných půd může voda odtékat i po povrchu a prudce tak zvýšit hladinu řeky při dešti. A která půda je tedy nejlepší? Nejlepší je taková, co vodu snadno vsakuje a propouští hlouběji, ale zároveň její zásadní část zadržuje přímo v půdě. Může se tak zpomalit cesta deště do řeky a zmenšit povodňová vlna. To zvládne třeba černozem nebo hnědozem. A této schopnosti půdy zadržovat vodu po delší dobu říkáme retenční vodní kapacita. Problém může nastat, když je půda v klíčových místech už nasycená. Pak stačí i v celku malá srážka, aby došlo kvůli otevření nových cest k propojení a do řeky se tak dostane mnohem víc vody, než kolik jí zrovna spadlo. Říká se tomu koncept fill and spill. Mm -hmm. A to umíme zjistit, jaká voda nám teda zaplavila sklep? Ano. Voda má totiž něco jako otisk prstu. Atomy vodíku a kyslíku mají stabilní počet protonů a elektronů, ale jejich různé formy, které nazýváme izotopy, se liší počtem neutronů. Atomy s více neutrony jsou těžší a liší se tak jejich fyzikální a chemické vlastnosti. Lehčí izotopy se asi snáze vypařují? A molekuly vody s těžšími izotopy zase dříve vypadávají z mraků, blíž k moři, v nižší nadmořské výšce či dříve během bouřky. Měřením stabilních izotopů vody můžeme zjistit její věk i původ, jestli je podzemní, ze sněhu, z jezera. Toto nám pomáhá porozumět koloběhu vody v krajině i právě roli půdy v závislosti na nedostatku či nadbytku vláhy. Umožňuje nám to pochopit současné proměny krajiny a připravit se na ty budoucí. A zkoumá to Ústav pro hydrodynamiku Akademie věd, že? Nejen toto, ale ano. Ale řekněte mi, jsou ještě nějaké jiné typy povodní? Katastrofické následky mívají povodně, které mají technickou příčinu. Když se protrhne hráz přehrady, jako třeba v roce 1916 na Desné, a nebo v roce 2023 byla za války odstřelena hráz Kachovské přehrady na Ukrajině a voda zaplavila obrovská území. Jako suchozemci se nemusíme tolik obávat tropických bouří a hurikánů které zaplavují přímořské oblasti. Jako tsunami. tsunami je přílivová vlna, která vzniká v moři či oceánu. Zemětřesením nebo sopečnou aktivitou nabere voda od hladiny ke dnu rychlost stovek kilometrů v hodině a vzedme se vlna, která, když dorazí k pobřeží, může mít výšku několik desítek metrů. Ale pozor, k tsunami může dojít i na jezeře či nádrži, pokud se do ní náhle sesune velký kus půdy. Oh, oh. A než půjdeme někam do sucha, tak jen ještě doplním, že nebezpečná voda může mít formu i v pevném skupenství. To jsou laviny, ledovka či krupobytí. Až jsem z toho dostala hlad. Nedáme si kroupovou polívku? A já jsem si ještě dostudovala takový jazykolam z islandštiny na opepření. Jökull což je ledovcová povodeň islandského typu, i když k ní může dojít i třeba na Aljašce. Geotermální nebo sopečnou aktivitou dojde k rostání ledu a vytvoří se kapsa stavnou vodou. V okamžiku, kdy je tlak vody dostatečně velký, dojde k uvolnění vody skrz ledovec s prasklinami nebo pod ledovcem.